Vážené studentky, vážení studenti, vítejte u sedmé lekce z předmětu Úvod do GIS. V minulé lekci jsme si probrali návrh geografické databáze a povídali jsme si o tom, jak získat pro geografický informační systém prostorová data z primárních zdrojů, což byla ta geodézie, GPS, fotogrametrie, dálkový průzkum země, laserové skenování. Dnes se podíváme na to, jakým způsobem získat data z již jednou zpracovaných zdrojů, tedy sekundární data, a podíváme se i na atributová data potom, jakým způsobem je můžeme získat, a na geografická data jako celek, pokud je získáváme z jiných digitálních zdrojů konverzí. A popíšeme si možné chyby při vstupu těchto dat. Co je důležité si uvědomit, že sekundární zdroje dat jsou primární zdroje, které byly již jednou použité. A z tohoto principu v podstatě nemohou být přesnější než ty už jednou existující primární zdroje. Abyste si pod tím pojmem sekundární data uměli představit něco konkrétního, tak si zmiňme, že máte mapu, třeba topografickou, kterou vezmete a naskenujete ji do počítače a z té mapy obtahujete nějakou informaci. Tak v podstatě každá obtažená čára, kterou takto zvektorizujete, což děláte vlastně i ve cvičeních, tak už nutně obsahuje chybu, která je způsobená nepřesností té digitalizace, a ta digitalizace je samozřejmě ještě je třeba počítat s tím, že to násobíte měřítkem té mapy. To znamená, uděláte-li v mapě 1:1000 chybu 1 mm, tak ve skutečnosti jste udělali chybu 1 metru už. A to jsme v relativně velmi velkých měřítkách. Dobře, podíváme se na možnosti vstupu sekundárních dat do GIS. Budeme zmiňovat možnost přes klávesnici, což u těch prostorových moc nejde, digitalizaci a skenování a vektorizaci. Projdeme si to tedy podrobněji. Když se podíváme na ten manuální vstup přes klávesnici, tak kreslit geometrie klávesnicí asi nikdo dneska už nebude, k tomu se používá myš nebo nějaký ukazatel. Nicméně existuje způsob přepracování primárních dat přes klávesnici, a to je zpracováním nějakých měření číselně. Příkladem je tady nějaký zápisník měřených vodorovných směrů, může to být zápisník z ortogonální metody. Ale v podstatě tím, že provedeme ten výpočet z toho zápisníku, tak získáváme znovu primární data, protože ta data jsou tak přesná, jako když je před vámi spočítal někdo jiný. Takže tady se o sekundární zdroje prostorových dat nejedná. Kde už se o ty sekundární zdroje dat jedná, tak je to třeba tady u toho digitizéru, u té manuální digitalizace. A když se podíváte tady na ten obrázek, představte si, tady máte nějakou tu mapu, tady máte ukazovátko, digitizér, kterým tam je nějaký zaměřovací vlasový kříž, a vy klikáte ty jednotlivé body, které vidíte na té mapě. Jak už jsem říkal, uděláte tam chybu 1 mm, je to měřítko 1:10 000, tak ta chyba je potom třeba 10 metrů v realitě. Je pravda, že ty digitizéry, také se jim někdy říkalo tablety, což je ještě dávno před érou toho, čemu se říká tablet nyní, ale tyto digitizéry se už většinou nepoužívají, místo nich se používá skenování a následná vektorizace. Nicméně ten princip digitalizace je dobré znát, protože je podobný potom i toho skenování a vektorizace. Takže principem v podstatě je, že obkreslujete, aniž byste příliš viděli to, co už máte nakresleno, protože to se vám samozřejmě tady na ten papír nezaznamenává, a ke každému tomu digitalizovanému objektu, linii, ploše byste měli přiřazovat nějaké identifikátory, abyste to potom mohli svázat s atributovými daty.
Existují dvě základní metody té digitalizace, a to je to buď metoda bodová nebo proudová. Metoda bodová znamená, že jsem někde na křižovatce, kliknu, vytvoří se mi bod, posunu se, kliknu, vytvoří se mi další bod, posunu se, kliknu, další bod a tak dále. Tuto metodu používáte následně i při vektorizaci ve vaší semestrální práci například. Metoda proudová oproti tomu vychází z toho, že vy kontinuálně jedete a každý třeba nějaký vzdálenostní interval, řekněme každý centimetr se zaznamená bod. Případně se zaznamená bod, pokud se odchýlíte o nějaký úhel z té předchozí linie a tak dále. Tato metoda se většinou při digitalizace a vektorizaci nepoužívá, byť ji můžete použít, ale kde se hodně používá je při záznamu trasy, třeba pokud pracujete s nějakým GPS přijímačem, takže tady v podstatě obě tyto metody byly převzaty i pro měření GPS, proto byste měli znát, co to je bodová metoda digitalizace, proudová metoda digitalizace. Jak to funguje konkrétně? Nejdřív v podstatě musíte vzít tu mapu a definujete, kterou oblast budete digitalizovat. Ta by se vám měla, nebo ta se vám musí vejít na aktivní pole toho digitizéru, toho tabletu. A měli byste si zvolit nejméně 4 kontrolní, nebo také se říká identické body. O nich budete znát souřadnice jak v tom místním systému toho digitizéru, to znáte o všech. Ale zároveň budete znát jejich souřadnice i v souřadnicovém systému, do kterého chcete ta data dostat, což je nejčastěji v našich podmínkách SJTSK tedy. Jsou to tedy souřadnice v cílové soustavě, takže s výhodou se potom třeba používají body, které můžou být vidět na ortofotomapě, nějaké křižovatky, rohy budov a tak dále, ale musíte vědět, že tu samou křižovatku, ten roh budovy najdete i v těch vašich strojových datech. Takže identifikujete tyto 4 kontrolní body, potom nakreslíte tím digitizerem, co potřebujete, to se vám ukládá do nějakého souboru a pak musíte nutně editovat chyby, které tam potenciálně vzniknou. K volbě identických bodů tam v podstatě dochází k dvojdimenzionální transformaci mezi tou strojovou soustavou, to je to, co kreslíte na tom digitizéru, a tou cílovou, to je to SJTSK, do kterého to chcete dostat. A přesnost každé této transformace, my si o ní budeme říkat také ještě dál, tak se vypočítává na základě odhadu pomocí metody nejmenších čtverců a ta přesnost vždycky platí uvnitř té oblasti, která je definovaná identickými body. To znamená, vy byste měli právě volit ty identické body co nejblíže k okrajům toho vektorizovaného území, digitalizovaného území, a neměli byste volit ty body takovýmto způsobem, kdy v podstatě tady pro tuto oblast nemáte garantovanou přesnost té transformace, toho převodu do té cílové soustavy. Takže to je k volbě identických bodů. Shrnutí digitalizace, plusy, mínusy. V podstatě ta digitalizace takto je velmi levná, pracovní síla díky tomu také velmi levná, ale základní problém, který tady je, je, že vy na tom digitizéru nevidíte, co už jste dostali do počítače a co ještě ne, proto si troufnu říci, že dneska už tato metoda se až na výjimky nevyskytuje, je to spíše historická metoda a povíme si o tom skenování a vektorizaci, které se v podstatě z toho vyvinulo a mohlo se začít používat v momentě, kdy byly dostatečně výkonné počítače a dostatečně tedy podrobné monitory, aby se dalo vidět, co vektorizujete. Nicméně ty digitizéry na svou dobu byly velice přesné, vzniklo pomocí nich velké množství dat, i proto je dobré o tom vědět. Tady
Co se týká limitu přesnosti, tak to je to měřítko mapy, stabilita toho vstupního média. Pokud se budete zabývat kartografickou reprodukcí potom následně, tak zjistíte, že i samotný papír nebo médium, na kterém je mapa vytištěná, trpí různými srážkami, které byť jsou poměrně malé, přenásobené přes měřítko, mohou přinést třeba až metrové chyby. Jenom ta srážka papíru může přinést metrovou chybu potom v digitalizovaných datech, takže to je poměrně problém. No a protože ta digitalizace po čase je únavná, nudná, ještě nemáte nad sebou nějakou kontrolu toho, co už jste udělali, tak samozřejmě můžete očekávat chyby, které se tam vyskytnou. Takže to byla digitalizace. Dnes jednoznačně rozšířeným svým způsobem převodu analogových dat na data digitální je skenování a následná vektorizace. K tomu nám pomáhají přístroje, které se jmenují skenery, zařízení tedy sloužící k optickému snímání dokumentů. Více o skenerech se dozvíte v předmětu základy počítačové grafiky, pokud byste chtěli, já uvedu pouze základní přehled. Vy asi všichni znáte klasický deskový skener A4, kam vložíte dokument, naskenujete ho. Krom toho existují i skenery bubnové, které jsou řádově přesnější a dají se s výhodou používat právě pro mapy. Máme tady ukázku i toho stolního skeneru a potom velkoformátové skenery. Dá se říct, že existují i 3D skenery, ať už takové to malé kancelářské nebo velké polní, ale tam v podstatě, zatímco u těch prvních třech případů dostáváte 2D informaci, tady dostáváte 3D informaci, takže k tomu skenování se bavíme o těchto třech základních. Pro GIS je zásadní, aby ten skener měl dostatečnou přesnost. Když se podíváme na ty stolní skenery, tak ty stolní skenery v podstatě fungují tak, že tam je posuvná lišta složená ze CCD prvků, které snímají barevnou informaci nebo šedotónovou, to už je jedno, ale ta lišta je více či méně pravidelná. Obecně se dá říct, že čím dražší skener koupíte, tím pravidelnější je rozmístění těch snímacích prvků na té liště. Takže koupíte-li si někde skener i s tiskárnou za 1500, tak asi nemůžete čekat to, že ta lišta bude příliš kvalitní. Přesto i s tímto skenerem je možné skenovat mapy, musíte ovšem mít povědomí o té přesnosti. Docela dobrý test je použít milimetrový papír, případně si na laserové tiskárně, která na tyto deformace netrpí, vytisknout nějakou čtvercovou mříž, tu si naskenovat a potom následně proměřit a dávám tu informaci o tom, jak přesný skener máte v ruce. ProGIS potom samozřejmě se používají i velkoformátové skenery, a to z toho důvodu, že máme často poměrně velké předlohy. Tyto skenery je nutné také kalibrovat, získávat informaci o tom, jak jsou přesné. Více, pokud byste měli zájem, tak se dozvíte v předmětech také kartografická reprodukce a polygrafie, tuším, od Radka Fialy. Jeden takový skener máme na našem pracovišti k dispozici, pokud byste se někdy potkali s potřebou pro vaši kvalifikační práci něco naskenovat, je tady ta možnost. Bubnový skener v řádech, řeknu, 1000 dpi a výš, velice přesný, ten k dispozici nemáme, ovšem existují specializovaná pracoviště. Využití takovéhoto skenru je především pro nějaké originály map, starých map a tak dále. Takže to jsou zařízení, která můžeme použít. Já už jsem tady zmínil jeden poměrně důležitý pojem a to je rozlišení skenru. Pozor na jednu věc, rozlišení skenru se většinou značí jako bodů na palec, obrazových bodů, které se vám vejdou na 2,54
cm, 25,4 mm. A toto rozlišení může být buďto optické nebo interpolované. Pro využití v GIS vždycky je důležité optické rozlišení, to znamená fyzický počet těch čidel na ten palec, nikoliv to interpolované, protože to interpolované potom dochází k tomu, že se ta informace z jednoho čidla dělí ještě navíc, ale tam už samozřejmě žádnou vyšší geometrickou přesnost nedostáváte. Přesnost těch skenerů souvisí s tím, jak precizně je vyroben snímací senzor. Ono to, já už jsem to zmiňoval, funguje to tak, že ty senzory se vyrábí na jedné lince, pak se proměřují a přesnější senzory se dávají do dražších skenerů. Další pojem barevnost či šedotónovost, tak u GISů se pro velkoformátové skenery můžete ještě stále setkat i s černobílými nebo šedotónovými skenery, které se používají pro skenování tiskových originálů, ale dneska už ty barevné převažují. Tak, takže to bylo ke skenerům. K vlastnímu postupu toho skenování. Tak poměrně důležité je vybrat to vlastní rozlišení. Já se za chvíli dostanu k tomu proč. Potom samozřejmě tomu rozlišení musí odpovídat skener, musíte mít skener, které takové rozlišení fyzickým DPI dokáže naskenovat. A je třeba samozřejmě pracovat i s tou stabilitou vstupního média, to už to je stejné jako u té digitalizace. A právě vyhodnocení nároku na rozlišení a na přesnost vede k výběru skenru, který potřebujete. Mapu musíte vzít a připravit ji na to skenování, zejména starší mapy je důležité očistit od různých skvrn, nečistot, jednak proto, abyste to neměli na tom obrazu, jednak proto, abyste také neznečišťovali vlastní průchodovou soustavu toho skenru. Pak mapu naskenujete, máte ji zobrazenou někde v počítači, a pak teprve vlastně nastupuje obdoba té registrace u digitalizace, to znamená transformace rastru pomocí vlícovacích bodů do souřadnicového systému, třeba do toho SJTSK. No, tak, tady je vlastně ještě ukázka k tomu výběru rozlišení. Když budete mít takto velký pixel, tak samozřejmě zachytíte čtyřikrát méně informace, než když budete mít dvojnásobné rozlišení. Ale zase platí, že toto uložení samozřejmě je čtyřikrát náročnější na paměť, takže musíte řešit, co je pro vás výhodné. Když půjdu v těch krocích dál, tak to, co potom můžete dělat po tom skenování, upravovat nějakým způsobem ten obraz tak, aby byl lépe čitelný, tady jsou uvedeny některé techniky, ručně nebo poloautomaticky vyčistit ten rastrový podklad, dají se smazat třeba z hluky pixelů menší než něco, což jsou obvykle obrazy nějakých naskenovaných prachových zrnek, také se docela používá. No a potom můžete ten rastrový obraz zvektorizovat, což je obdoba té digitalizace u toho digitizéru. K volbě rozlišení. Tady máte tabulku, která vám může pomoci s takovým základním odhadem. Jenom pro představu, běžný monitor má rozlišení okolo od 70 dpi po 120 dpi. Víc na monitoru nedostanete. Mobilní telefon, tam dejme tomu dneska u těch HD displejů se dostáváte na hodnoty někde okolo 200 dpi. A pokud se bavíme o tisku, tak dneska běžná tiskárna má 300 respektive 600 dpi. Bavíme-li se o tisku na nějakých osvětových jednotkách, tak se bavíme o tisících dpi. Vzhledem k typům dát, tak tady máte, řeknu, barevná fotografie, většinou vám stačí, pokud ji nechcete zvětšovat, 180 až 200 dpi. Šedotónová fotografie, máte tady uvedeno 200-300 a tady už jsou
předlohy, které jsou tedy více vztažené ke GISu. Nicméně vy byste pokaždé v podstatě měli udělat to, když chcete skenovat mapu, vybrat si nějakou oblast, která je co možná nejvíce, nejhustěji pokryta kresbou, naskenovat tu oblast na různá rozlišení a porovnat, kdy je to rozlišení už dostatečné, to znamená, nedochází vám tady ke slívání těch vrstevnic, ale vidíte tady, to je ukázka v uvozovkách skenu na 300 dpi, sken na 600 dpi, tak vidíte, že zatímco tady ke slévání těch vrstevnic dochází, tady už víceméně nikoliv, a když byste šli třeba na 800 dpi, tak už se vám ty vrstevnice vůbec slévat nebudou. Potom už nemá smysl jít na 1000 dpi, 1200 dpi a dál, protože byste pouze zvětšovali objem skenované informace, ale nedostávali byste v podstatě, pardon, objem zvětšovali byste objem skenovaných dat, ale nedostávali byste více informace. Takže pak si řeknete třeba pro tuto mapu ideální 800 dpi a celou tu mapu naskenujete v 800 bodech na palec. Takže to je k volbě rozlišení. Když máte vlastně naskenováno, máte tu mapu registrovanou, to znamená, máte zvolené identické body, máte to v souřadnicovém systému, tak jste v situaci, kdy můžete převádět raster na vektor, provádět vektorizaci. Vektorizace existuje ruční, poloautomatická, automatická. Ruční je v podstatě to, co vy děláte v semestrální práci, protože ten mapový podklad, který jste naskenovali, je stará mapa, která je obtížně digitalizovatelná poloautomaticky nebo automaticky, a také protože poloautomatická a automatická vektorizace není něco, co byste měli zkoušet v prvním úvodním kurzu GIS. Takže vás čeká toto, jak funguje poloautomatická a automatická vektorizace, si povíme v některé z následujících přednášek. Když jsme dokončili povídání o skenování a vektorizaci, tak jsme v podstatě skončili se zdroji prostorových dat pro GIS, jak primárními zdroji, tak sekundárními zdroji. A teď se přesouváme na tu druhou složku geografických dat, a to jsou data atributová. Atributová data, popisná data, můžeme dostat do digitální podoby, a tedy i do GIS, několika různými způsoby. Můžeme buď to je manuálně přepsat, můžeme skenovat a následně rozpoznávat ten text, můžeme je převést už z nějakého existujícího digitálního zdroje. Takže se teď podíváme na všechny tyto možné metody vstupu. Ta manuální digitalizace, to znamená, je tam nějaký operátor, ten přepisuje nějaký text, je asi nejběžnější. Samozřejmě je to náchylné k přepisům toho operátora, může tam vznikat celá řada problémů s integritou dat. Zmiňme například tu doménovou integritu, už jsme si o tom tady povídali, že zadan věk nebude vyhovovat nějakým kritériům, někdo bude zadávat rodná čísla, překlepne se, to rodné číslo nebude dělitelné 11. To jsou všechno věci, které se dají relativně snadno hlídat už při tom vstupu dat. Takže vždycky v podstatě nějaká kontrola toho vstupu dat je nutná a je dobré ji vymýšlet i na základě toho, co vlastně ten uživatel zadává na základě významu těch dat. Co je podstatné u vstupu těch atributových dat a co je specifikum GIS oproti třeba jiným informačním systémům, je to, že u GIS se většinou nejdřív vznikne ta prostorová složka a ta atributová se k ní potom navazuje. Proto ta prostorová složka musí mít alespoň ten identifikátor, jednoznačný identifikátor, který jsme zmiňovali
u té digitalizace na tom digitizéru a samozřejmě u vektorizace na monitoru v podstatě každý prvek, který zvektorizujete, také dostává jednoznačný identifikátor. A vy potom musíte u těch atributových dat ten jednoznačný identifikátor prostorových dat uložit také, aby bylo jasné, která atributová informace patří ke které geometrii, ke které linii, k jakému bodu a tak dále. Takže důležité je mít možnost svázat tu prostorovou složku s tou atributovou složkou na základě relace 1 ku 1. Relace vazby jsme si také zmiňovali už minule. A to znamená, že primární klíč prostorové složky kopírujete jako cizí klíč do té atributové části. Jakým způsobem kontrolovat data, která vstupují, tak samozřejmě dají se budovat různé metody, jak už jsem zmiňoval, na základě významu těch vstupních dat. Nicméně obecné metody existují dvě. A první je single key data entry, druhá je double key data entry. Single key data entry znamená, že jeden operátor sedí, přepisuje data a druhý operátor po něm ta data kontroluje. Double key data entry znamená, že dva operátoři zadávají ta samá data a ta data se porovnávají následně strojově. Asi tušíte, která z těch dvou metod má větší pravděpodobnost nějaké chyby. Samozřejmě pravděpodobnost, že tady jeden něco špatně napíše a ten druhý to přehlídne, je větší, než že tady dva operátoři oba se přepíšou v té samé věci. Může se vám to zdát třeba zbytečné, říkáte si, není nutné překontrolovat ten vstup. Samozřejmě záleží na tom, pro co data používáte. Jestliže to je nějaká seminární práce, není to možná až tak důležité. V momentě, když budete přepisovat lékařskou zprávu, asi už ta důležitost je někde jinde. Příklad, byli jsme se podívat ve firmě T-Kartor, která dělá mapy pro norskou armádu a tam v podstatě zadávají výšky výškových překážek, které mohou dělat problémy při nějakých nízkohladinových letech, při letech vrtulníků a tak dále. Tam samozřejmě překlepy v těch výškách můžou být skutečně otázkou života a smrti, takže existují případy, kdy skutečně je dobré vědět, že existují metody, jak data pořídit co možná nejkvalitněji. Proto atributová data, single key data entry, double key data entry. Další možnost je skenování a rozpoznávání textu. Existuje celá skupina softwarů, která se jmenuje OCR, nebo ta zkratka je OCR, Optical Character Recognition. Existují softwary dodávané ke skenru, existují profesionálnější řešení, třeba které si musíte zaplatit. Většina z těch softwarů funguje na nějaké samoučící bázi, to znamená, že to naskenuje. Já tady ukážu nějaký příklad. Tady je ten vstup, tady se vám ukazuje, co on naskenoval. Vy máte možnost opravovat v tom textu, a pokud to jednou opravíte, že to, co on naskenoval, není E, ale písmeno A, tak on je schopen si to zapamatovat a příště už s tím pracovat. Takže máte možnost takýmto způsobem se dostat na nějakou 95 až 98% shodu toho podkladu a té rozpoznané části, což už je velice, velice pěkné. Nicméně pořád je nutné potom to nějakým způsobem kontrolovat obdobně jako třeba ta single key data entry. V GIS zase, nebo v informačních systémech obecně, prostě musíte na to ručně stejně navázat prostorovou část. Takže to je trošku problém. Zpátky
Ještě k prostorovým datům, kdybyste OCR chtěli použít třeba na nějaké texty rozmístěné na mapách, tak bohužel to zatím nefunguje, protože zatímco tady u toho příkladu vlastně máte jenom text, který rozpoznává ten software a ještě všechna ta písmena jsou srovnaná do řádek, to znamená je známá jejich orientace, texty na mapách zaprvé mají poměrně komplexní podklad, tu mapovou kresbu, často jsou rozmístěné třeba podél řek nebo pohoří jsou protažená v nějakém směru, ta písmena jsou daleko od sebe a tak dále, to znamená tam to OCR pro skenování textu v mapovém poli nefunguje. To je jenom na doplnění. Poslední je ten již zmíněn převod z externích digitálních zdrojů. A protože ten převod z externích zdrojů se samozřejmě může týkat i té prostorové složky, tak si toto probereme dohromady. Převod dat z externích zdrojů, jak atributových, tak prostorových. Takže k tomu se dostaneme hned návazně. Konverze geografických dat, tedy jak atributových, tak prostorových, z již existujících digitálních formátů, může sebou nést spoustu věcí, spoustu problémů, které nemusí být na první pohled úplně patrné. Takže pojďme se podívat, co ty problémy může způsobovat. Řeknete si, data už mám v digitální podobě, co by mělo být za problém, ovšem první věc, která může nastat, je, že nejsem schopen načíst formát dat, formát toho souboru, ve kterém jsou data uložena. V dnešní době už data jsou interoperabilní, převoditelná mezi jednotlivými formáty dat, ale může se třeba stát, že pracujete s nějakými staršími daty, starší verzí datového formátu a budete obtížně hledat nástroj, kterým byste to převedli do vašich datových struktur, do toho formátu, který vy používáte v GISu. Další věc, přenosové médium. Dá se říct v dnešní době, že skoro všechna data si můžete stáhnout online. Pravdou všem je, že bavíme-li se zejména o datech z bezkontaktních metod sběru dat, pokud se bavíme o ortofotech a snímcích dálkového průzkumu země, tak ta data jsou poměrně náročná na přenosové pásmo a třeba když například se předávaly výsledky fotogrametrického náletu Plzeňského kraje, tak firma Georeal, která to předávala, tak to předávala na 80 harddiscích. Takže chápete, že takovýto objem dat po síti nebývá úplně běžné přenášet. Takže i to přenosové médium někdy může být problémem. Tematický obsah dat, tak teď už se dostáváme trošku k charakteru těch dat. Vždycky data scháním proto, že řeším nějaký problém a potřebuju vědět, zda data, která jsem sehnal, obsahují vše, co potřebuji. Takže například budu-li řešit nějaké analýzy proudění vodních toků a tak dále, budu asi potřebovat výškopis, jestliže budu potřebovat vytvářet nějakou silniční analýzu, budu potřebovat velice podrobnou vrstvu komunikačních sítí a tak dále. To znamená tematický obsah dat. Za druhé dá se říct podrobnost nebo měřítko a přesnost. Já mohu mít ta data, mohu mít tu silniční síť například, ale budu je mít v měřítku 1:500, 1000 a ta data nebudou příliš podrobná. To znamená, nebudu s nimi schopen se navigovat ve městě, protože to měřítko 1:500, to je pro představu ta ArcGIS, se kterou pracujete ve cvičeních. Nebo zase naopak, budu mít za úkol udělat nějaký kartogram, kartodiagram, nějakou tematickou mapu České republiky, na kterou budu potřebovat okresy, kraje, tak asi nebudu stahovat celou Českou republiku v měřítku 1:10, ale zase s výhodou využiji toho datového zdroje ArcGIS například. Takže
Nejde jenom o to, že byste měli data, která jsou málo podrobná, ale i moc podrobná data mohou být někdy na škodu. Časový interval pořízení, to znamená, kdy data byla pořízena a k jakému časovému intervalu se vztahují. Tam to jsou v podstatě dvě různé časové informace. Vezměte si, že naskenujete mapu, která zachycuje nějakou historickou bitvu, naskenovali jste ji včera, takže v tuto chvíli datum pořízení je nedávné, ale mapa se vztahuje informačně k nějakému dávnému období, ale ono to může být třeba i sken staré topografické mapy. Včera jsem ji naskenoval, ale vztahuje se k roku 1980 například. Další důležitý prvek nebo důležitá věc, na kterou se soustředit, je souřadnicový systém. Zase nejčastěji na to narazíte, pořídíte-li si data digitální pomocí nějaké GPSky nebo GNSS a máte to v souřadnicovém systému WGS 84, musíte tedy umět data převádět mezi souřadnicovými systémy. Případně řeším třeba nějaký přeshraniční evropský projekt, tak tam asi nevystačím s daty v národním souřadnicovém systému SJTSK, ale naopak zase se budu snažit z toho SJTSK data dostat do VGS a potom je zobrazit v nějakém pásmu UTM, které je určené tedy pro ten konkrétní region. Další problém, na který můžete narazit, je kompatibilita datových modelů, kdy příklad máte data v DGN nebo v DXF souboru a tam je možné ukládat křivky, takže můžete uložit třeba část kružnice jako oblouk, který je zadán pouze s třemi body, středem kružnice a těmi počátečním koncovým bodem toho oblouku. Ovšem v momentě, kdy nepřevedete data nejdříve na lomené čáry, tak v GISu se vám tento úsek kružnice zbortí buď to jenom na linii nebo na nějaký nesmyslný tvar. Takže je třeba dát pozor třeba i na to, jakým způsobem je ta geometrie kde ukládána. Poslední potom tady zmíněné je samozřejmě cena těch dat, takže to se vztahuje dobře tady k tomu měřítku a přesnosti. Nemá cenu kupovat data, která jsou příliš podrobná a nevyužijí je. Na tomto snímku je uvedeno několik málo možností, kde shánět data. Je tady uvedena adresa na portál Argis Online, argis.com, kde můžete sehnat poměrně velkou škálu geografických dat, které tam umísťují uživatelé Argisu. Je tady jako příklad ukázka dat, které se dají stáhnout v Severní Americe a potom tady máme příklady toho, jak je možné data získávat v České republice. Těch zdrojů dat je celá škála, postupně jak budete procházet studiem, tak objevíte další a další. Řekněme, že za tu Českou republiku jsou tady vypíchnuté ty hlavní zdroje dat, ale musíte data v současné době aktivně vyhledávat a zjišťovat, co kde tedy je k dispozici. Tady tento výčet si určitě nedělá nárok být vyčerpávajícím. V jakých formátech můžete geografická data dostat? Tak klasické souborové formáty už jsme zmiňovali, to jsou ty různé shapefily, DXF, DGN, VIC soubory a tak dále. Můžete ale dneska, a je to stále častější, získávat data jako službu a potom získáváte buď to rastrová data jako takzvanou web map service, nověji web map tiled service, případně web feature service, kdy získáváte vektorová data a ty další formáty teď nebudu dále rozvádět.
Povídáme si o tom v předmětu internetové technologie pro geodata. Nicméně měli byste tušit, že můžete do GISu připojit nějakou tu VMSku, jak můžete někdy slyšet říkat, což je právě tento naprosto nejpoužívanější formát dat. A podíváte-li se na ten server geoportál ČUZK a podíváme se tady buď to na datové sady, tak řekněme, že ten portál Českého úřadu zeměměřického katastrálního je takový nejpoužívanější, nejucelenější zdroj dat dneska pro Českou republiku, tak tady můžete dostat data v klasických souborových formátech ke stažení. A tady pod těmi síťovými službami, tak pod těmi prohlížecími právě získáváte webovou mapovou službu, třeba tady katastrální mapy, základní mapy 1 k 10 tisícům. Když kliknete na to konkrétní, tak tady máte adresu té služby, tudíž zadáte do dialogu v Argisu @vmsservice, dáte tam tuto adresu, tak získáte tu službu a můžete si tedy prohlížet v tomto případě základní mapu 1 k 10 tisícům. Takže to jenom na ukázku, jak konkrétně získat nějaká data jako tu VMS Web Map Service. Jako vektorová data to pravděpodobně nezískáte tam, teda nezískáte to bezúplatně, protože většinou za vektorová data se platí, nicméně v souvislosti s evropskou směrnicí INSPIRE, o které také ještě v průběhu studia zřejmě uslyšíte, i tato možnost existuje, vzniká po Evropě celá řada datových sad, které by měly být k dispozici i ve vektorové podobě a ve formátu předepsaném právě touto směrnicí, ale to je nad rámec toho dnešního kurzu. Nakonec dnešní přednášky se pojďme podívat obecně na to, jaké existují možné kategorie chyb při vstupu dat. Ať už se bavíme o vstupu dat prostorových z primárních zdrojů, sekundárních zdrojů nebo konverzi dat z externích již digitálních zdrojů. Je důležité si uvědomit, že v podstatě od určité úrovně složitosti systému nejsme schopni garantovat 100% správnost zadání všech dat, respektive za velmi vysokou cenu tuto garanci můžete poskytnout, ale vždycky může někde nastat nějaká lidská chyba. Některé chyby se identifikují lépe, jiné hůře. V GIS je jedno specifikum, že data se poměrně dobře kontrolují vizuálně. Samozřejmě vizuálně můžete kontrolovat data nejen v GIS, ale pokud vizuálně kontrolujete mapové okno, mapový výstup, tak jste schopni poměrně dobře vnímat obraz celého komplexnosti a odhalit tam třeba daleko spíše chybu, než když byste stejná data měli v nějaké tabulce. To souvisí s tím známým řečením, že jeden obrázek je za 1000 slov, takže skutečně v těch prostorových stazích tam ta vizuální kontrola je velice efektivní. Samozřejmě není jediná možnost kontrolovat data vizuálně, můžeme data kontrolovat i potom strojově a k tomu právě potřebujeme topologie a pak můžeme pracovat s topologickým čištěním dat. To se taky za chvíli zmíníme. Často, když teda se bavíme o tom, že data kontrolujeme strojově, tak jedna věc je chybu nalézt a druhá věc je umět ji opravit. Často to funguje tak, že GIS je schopen vytipovat, tady je nějaký problém, tady se uživateli soustřeď, ale tu chybu musí už odstranit uživatel. I to je ale velká pomoc, protože jste schopni tedy identifikovat místa, které byste jinak při té běžné pohledové revizi mohli přehlédnout. Co se může dít konkrétněji? Tak prostě
chybí nějaké atributy, chybí nějaké body, linie, polygony, prostě není zvektorizováno nebo zdigitalizováno všechno. Další možnost, chybné umístění těch prostorů, kde teď samozřejmě může to být tak, že je to celé v úplně jiném souřadnicovém systému, ale spíš se tady bavíme o tom, že vlivem nepřesné vektorizace, nepřesné digitalizace dochází k tomu, že ta data mají třeba metrovou chybu, my jsme říkali milimetr na papíře, měřítko 1:1000, vychází nám to jako metrová chyba potom v reálných souřadnicích například. Zase s tím souvisí zkreslení prostorových dat, když tam bude nějaká systematická chyba, systematický posun, deformace těch, to se týká spíše tedy geometrických dat samozřejmě. Špatně provázaná prostorová a atributová složka geografických dat, další možnost chyby. Tady to jsem zmínil vlastně už na začátku, atributy jsou chybné nebo nekompletní. Typický příklad, stáhnete si vrstvu říční sítě, ta říční síť má napsáno, že tam existuje atribut název vodního toku a podíváte se potom do těch dat a zjistíte, že ten atribut ovšem je vyplněn třeba pouze ve 20% případů. Takže musíte kontrolovat i naplněnost těch dat. Tak. Tady jsou vyjmenované přímo topologické chyby, ale ty já nebudu dneska rozebírat, protože se jim budeme věnovat v následujících přednáškách. Takže topologickým chybám se ještě dostaneme. A poslední velká oblast problematická jsou chyby právního charakteru. To znamená, že využíváte data v rozporu s tím, na co jste je získali. Buď to data někde stáhnete nelegálně, případně data sice máte legálně pro vnitřní použití, ale licence říká, že pouze pro vnitřní použití a neměli byste je používat publikovaná na internetu a tak dále. Je to samozřejmě legislativní záležitost, v každé organizaci by měl být právník, který tyto záležitosti řeší, nicméně my bychom měli jako GIS technici vědět, že i s tou právní problematikou musíme pracovat. To už je dneska z přednášky ode mě všechno, takže děkuji za pozornost.